generace Boleslavy na mě velice dobrým dojmem působil Tomáš Frejlach, který dokáže alternativně v útoku být taky, ale to je spíš otázka pro trenéra, protože já se s tomu nedělám. Třeba to hnedka trenér smete ze stolu, to já nevím. Tak já to ze stolu nesmetu, protože nevím, co nás všechno čeká a co, k čemu budeme donucený, ale samozřejmě, jak už jsem řekl, ty zranění nás trošku teďka jako omezili v tom výběru a v té sestavě vlastně nám Honza s tou zlomeninou, to je komplikace, jinak jsme mysleli, že, nebo tomu věříme, že Keriče, pokud ho posuneme ze zálohy zpátky do útoku, tak by mohl samozřejmě navázat na tu svoji efektivitu, na tu svoji produktivitu, takže v to velmi věříme a věříme, že Honza se uzdraví a bude to ten nezmar, který ho známe. A že budeme produktivnější potom v útoku, a jak říkám, my jsme během přípravy vlastně tuhle dvojici dohromady nedali. Je tu ještě Diviš, který si zvyká nějak na tu prvoligovou úroveň a bohužel v přípravě měl 3 velké výpadky tréninkové, měl otezu, měl poškozený kotník a to provází celou přípravu, takže tam je další problém. Takže uvidíme, jak to vyřešíme. Nerad bych vstupoval do nějakého řešení s jedním útočníkem a se silnou středovou řadou, to bych opravdu velice nerad, ale uvidíme, k čemu nás donutí okolnosti. Samozřejmě jenom to doplním, že bychom chtěli zůstat u aktivní hry, tu, co jsme předvedli v tom závěru podzimu, když jsem k mužstvu přišel, tak to je vlastně věc, která mě přesvědčila, která mě nadchla, že ty hráči chtějí hrát aktivní fotbal, důrazné, a chtějí hrát směrem dopředu, a ať už to je v jakýmkoliv složení, i kdyby jsme nastoupili v sestavě na papíře, nebo forma je taková, že by tam byl napsaný jeden útočník a dejme tomu 4 nebo 5 záložníků pod ním, tak stále je důležité ten obsah té hry a je důležité, jak budou hráči z té druhé vlny doplňovat tu útočnou formaci. Takže není důležité, jak stojíme při zahájení hry nebo v okamžiku, kdy se srovnáváme do nějakého bloku, a důležité je to myšlení hráčů, co mají v hlavě, a pokud budou mít v hlavě útok, tak můžou i ty hráči z druhé vlny doplňovat toho útočníka. A to je věc, která je pro nás důležitější než to rozestavění. Ten obsah, ten způsob hry a rychlý přechod do útoku, a na to bude muset spoléhat.